Tohle mám úplně nejradši. Prostě když ráno si člověk může dát kafe, zalíst si do dílny a něco vyrábět. Mě to dřevo prostě voní. Nevím jak vám, mě určitě jo. Jinak byste na to vlastně ani nekoukali. Takže, moji milí dřevomilci, budem budovat dílnu. Mám nejradši to, že je prázdný prostor, nic není a můžeme si to celý vybudovat na míru. Po těch zkušenostech, kdy jsem někomu pomáhal, byl v nějaký dílně, nebo blbnul v receptáři, tak teď mám sen udělat si vlastní dílnu od nuly a začneme, hádejte čím, potřebujeme pracovní kozy. Nevím, proč tomu Američani říkají kůň, tak to bude prostě kůň skřížený s kozou, to je úplně jedno. Ale je to to nejužitečnější. A protože tady vlastně vůbec ještě nic není, není na čem to dělat, tak nejdřív si půjčím tyhle ty židle, to bude můj první pracovní stůl, udělám pracovní kozy, no a pak už budem vyrábět o 106. Takže začínáme. Takže začneme tím, že si uděláme před kozy kos. To znamená, že tyhle ty židle nám poslouží jako prostě obyčejný základní stůl. Nechtělo se mi je jakkoliv ničit, takže jsem našel nějaký dva odřezky palubek a místo toho, abych sundával tenhle ten plast, tak si to sem chytím svěrkou a tím nám vznikne jednoduchý stůl. Ten pak v klidu rozeberem. No a mám tady rozpostele a protože jsem tak trošku vetešník a všeho, je mi líto, co je dřevo nebo židle, materiál, tak tady mám z postele nějaký rošt. A paráda. Tohle by mohl být, jo, už si to sedlo, tohle by mohl být ten pracovní stůl, kde začnu vyrábět ty kozy. No a pak zase svěrky z židlí povolíme, takže po dobu natáčení žádná židle nedojde u mě. Mám tady pár odřezků plotovek. Ty mají rozměr 90 na 10 cm na 2 a to bude ideální materiál na ty naše pracovní kozy. Budou trošku jiný než známé, nebudou mít panty, ale přesto budou rozkládací. Je to takový ten americký systém těch zábran a jsou příjemný, že jdou taky snadno složit do kouta, aby nikde nepřekáželi. Uděláme si samozřejmě dvě. Začneme tím, že si uděláme rozkročení 60 cm, podle toho si naměříme prostřední úhel a vlastně to, co bude tvořit tu kozu, tak je vkládací plotovka, která bude mít na boku takové packy, které to tam budou stabilizovat a uvidíme, pak si uděláme nějakou zátěžovou zkoušku. Takže začneme tím, že si na začátek toho našeho děravého stolu přichytíme jeden hranolek a to bude vlastně ta naše spodní základna. Od té se nám to bude odvíjet a vlastně nám i pomůže s tím rozkročením a s tou přesností, co potřebujeme. Já si to dám na bok, ať je tu trošku místa. Tak. Takže potřebujeme to rozkročení nějakých 60 cm. Tak, teď už se sem nejdu. Tak tady si naměříme 60 rozkročení vlastně na těch vnějších hranách, na těch špičkách. No a pokusíme se s tím nehnout. A na tomhle čele, který je vlastně 10, tak si uděláme 5. A to samé si uděláme dole a tam by se nám to mělo takhle hezky propojit. Že si to takhle dáme na sebe, to by měl být ten střed a teď si to spojíme pomocí úhelníku nebo odřezku takhle těch 5, měla by to být vlastně kolmice do toho prostředku a tady se pak vlastně bude řezat a vyřezávat na tu hloubku takhle krásně to zasunování. Takže
Tohle to bude základ té kozy, ten spoj. Tak, to si přenesem, uřízním tuhle, pomalujem na té druhé straně. No a samozřejmě, když už to máme takhle, tak je taky potřeba zbavit se těchto těch, aby nám to nějak fungovalo, těchto přesahů. A když tam bude drobounka a nepřesnost, tak to fakt ničemu nevadí. Jsou to pracovní kozy. Takže tohle půjde pryč, začáráme si to. Tohle to půjde pryč, tohle půjde pryč. A tady dole se ještě podíváme, jak to máme, tak si vlastně pomůžeme velmi jednoduše. Položíme hranolek, omalujeme. A tím máme vyřešenou i spodní část, takže tyhle ty věci si teďka dáme pryč. No a pak si to tadyhle spojíme nějakým zavětrovákem a to nám vlastně udrží i tu hloubku té kozy, respektive toho horního plátu. Umalovali jsme si to, takže jdeme řezat. Nohy jsme si zařízli a vlastně na každý jsme udělali 3 řezy. Jeden na spod, aby nám to sedělo, jeden kolmej k zemi a jednu rovnoběžku s tou spodní nohou. Takže takhle si vlastně na tu jednu kozu připravíme 2 stojky. A i kdyby nám vlastně to tady uprostřed trošku nesedělo, tak úplně nejdůležitější u tohohle typu podpěr je, aby se nám sem vešlo to prkínko. Takže dáme to k sobě, tady se to pak zafixuje a jak to zafixujeme, tak důležité, aby se to dalo vkládat. Ty hranky si pak strhneme směrkem, aby to tam líp šlo. No a dole to samozřejmě musíme taky chytit, takže dáme si jednu, ale jenom jako pomocníka, druhou plotovku, tohle se zbavíme a to je vlastně ta koza. Tyhle ty 2 potvory si pak zdvojíme z obou stran, aby to bylo robustní a pevný. No a nezbývá, než si to uříznout, ale to už umíme. To není potřeba ukazovat a sešrobovat. No a ty šroubky si trošku podlepíme, aby to něco vydrželo. To je přesně ten stůl s těma dírama. Nahoru to nespadne a dole to najdem. Takže to jsou ty poslední uhly, co si uděláme. No a tohle si uděláme 2x, tohle taky, až to bude z obou stran a máme jednu kozu hotovou. Teď si to trošku podlepíme a samozřejmě to přišroubujeme. To samé, takhle tu kozu máme hotovou, takže to samé si teďka uděláme z druhé strany. Tak, tím bychom měli vlastně to jedno naše Ačko, to je základ. Na tu jednu kozu potřebujeme samozřejmě 2 a teď se budeme zabývat tou příčkou. Ta se bude vkládat jasně, že sem, ale jde o to, aby taky byla zavětrovaná, takže jo, drží nám to tam krásně. Takže my, jak ji tam budeme dávat, tak jsem připravil takovýhle odřezky hranolků a přilepíme si to zleva zprava.
Ale samozřejmě ještě to posuneme takhle, aby jsme to měli ze všech čtyř stran. Takže si tady uděláme takovýhle křížek. Pardon, kecám. Takhle. A takhle. Takže nám to bude úplně báječně držet a zase to bude snadno rozebrat. Takže si to přilepíme, přišroubujeme a jedna koza je hotová. Stojno i příčku kozy jsme si dali dokupy, takže co zbývá? Druhý áčko, aby nám koza stála. Takže abrakadabra. No a je krásná koza na světě, ale je jí trošku smutno. Chtělo by to ještě nějakýho kamaráda, aby to vůbec bylo co k čemu. Takže to zkusíme ještě jednou. Abrakadabra. No a co zbývá teďka? Samozřejmě zátěžový test. Tak, jestli mě to vlastně vůbec unese. No paráda, takže 120 kg jak nic, zkusíme to ještě zatížit, takže teleportujeme kameramana. No, takže 250 kg jak nic, než by to bylo pro nás pochvala, ale pro ty kozy. No a nezapomeňte, když si budete kozy vyrábět a jestli vás inspirovali, takže ostré nářadí, otevřenou mysl a žádný úrazy. Ahoj. Něco řekni. Já co? Tak můžem. Takže jdeme intro po PV. Pavlova dílna, hrozně mě svědí od nos. Ne vole, to nemám intro. Dobře.